Plzeň se před šlágrem podzimu proti Spartě ocitla dočasně na 3. místě tabulky. Přeskočila jí Mladá Boleslav a dotáhl se na ní Liberec. Hosté nastoupili bez Davida Lafaty a v den zápasu se změnil i rozhodčí. Nemocného Jana Jílka nahradil Radek Příhoda. Fanoušci Viktorie určili před zápasem svému mužstvu taktiku a plzeňští hráči se jí drželi od začátku. Ve 3. minutě nebezpečně centroval Jan Kovařík. Před Janem Kopicem odpravil míč do bezpečí na poslední chvíli Kosta. Jen o chvíli později se Kovařík vyhnul Lukáši Marečkovi a znovu poslal nebezpečný centr před bránu. David Bičík si s míčem poradil. V 10. minutě střílel z dálky Patrik Hrošovský, balon proletěl metr nad břevnem. Sparta se mezitím k většímu ohrožení brány domácích nedostala. Obrana Viktorie byla pozorná a spartanské akce dusila v samém zárodku, jako David Limberský proti Tiemokovi Konatému. Komplikaci pro Spartu znamenalo zranění Jakuba Brabce, kterého musel nahradit Matěj Hybš s obličejovou maskou. Ještě před jeho příchodem pálil z dálky David Limberský, s jeho střelou si David Bičík poradil. Spartanskou ofenzivu se snažil probudit Marek Matějovský, který v 19. minutě šikovně našel Božka Dočkala. Ten pálil z otočky, ale byl z toho jen roh. V 21. minutě fauloval David Bičík v rohu spartanského vápna Michala Ďuriše a sám plzeňský střelec se postavil ke správně nařízené penaltě, jenže při ní byl golman hostů úspěšnější. Sparta pak na několik dlouhých minut držela míč, ale na to, aby se dostala do finální fáze, byla příliš statická. Plzeň mohla zahrozit ve 38. minutě, kdy zahrála signál po rohovém kopu. František Rajtoral však vystřelil vysoko nad bránu. Po 40 minutách předvedl takzvaný blikanec Václav Procházka. Marek Matějovský ho nesportovně dohrál po odehrání míče a plzeňský kapitán oplácel. Radek Příhoda ukázal Spartanovi žlutou kartu a Procházkovi možná zbytečně přísně rovnou červenou. Mohl volit rovněž žlutou, intenzita oplácení nebyla bůh ví jaká. Ačkoliv hrála v oslabení, měla Plzeň po přestávce první velkou šanci. Míč se po standardní situaci dostal k Michalu Ďurišovi. Nejlepší střelec Viktorie ale bránu netrefil. Na druhé straně pálil z první Božek Dočkal, ten zasáhl jen boční síť. Spartanská přesilovka byla jalová, střela na bránu stále nepřicházela. Naopak Plzni nabídl šanci nedůsledný Mario Holek. Jan Kovařík po jeho nepovedené hlavičce střílel nad bránu. V 67. minutě skluzoval Kovařík na přízemní centr Michala Ďuriše. Za záda Davida Bičíka ho však usměrnit nedokázal. Michal Ďuriš se v zápětí dostal do zakončení sám. Vystřelil z otočky, ale spartanský golman byl pozorný. V 72. minutě oslabená Plzeň svou sérii šancí zúročila gólově. Při rohovém kopu předskočil Jan Baránek Lukáše Marečka a hlavou překonal Davida Bičíka 1:0. Také Sparta pak měla šanci po rohu. Hlavička Maria Holka se snesla na tyč a přestože Kehin Defataj signalizoval, že míč už brankovou čáru přešel, opakovaný záběr ukázal, že neměl pravdu.
V 83. minutě prohrál hlavičkový souboj Mario Holek. Michal Ďuriš přiklepl míč do běhu Milanu Petrželovi a druhý plzeňský náhradník přidal druhý gól domácích 2-0. Spartě nešla karta, když o minutu později vystřelil Marek Matějovský, trefil pouze u tyče stojícího Ladislava Krejčího. Až v poslední minutě základní hrací doby zdramatizoval zápas Lukáš Juliš. Po centru Božka Dočkala se střídající spartanský útočník prosadil hlavou a snížil na 1-2 z pohledu hostů. Další gól už nepadl. Plzeň tak porazila Spartu v lize po třetí za sebou a bodově se dotáhla na její první místo v tabulce. Redaktor deníku Sport Jan Podroužek ocenil úroveň zápasu 6, za nejlepšího hráče vybral Jana Baránka a ohodnotil ho 8.